prdele, prosím vás, kurva, zastavte někdo ty bílé myši, nebo se z toho poseru. A vracíme spolu do studia, kde se hlásí náš Vojta Valenta. Ať se děje, co se děje, ožralý. Ožralý Krištof dál produciruje své keci, protože Ožralý mají šlauk, ten vole. chatky, Žere myši. tak se A ožralé pak jak se svině a je mu to úplně uprdele. Souhlas. To je taky slušňárný, vole. Přišel jsem Jo, v děkuju, sobotu počkat. ráno, A sice píši, ale Hej, nebo by se mi Prostě, někdo ale urval to ten nevadí. obal, já jsem úplně Ej, mrtvý. kurva, víte, že Eiffelovka byla postavena trpaslíky? ale ty pasíci se... Odvrhl ty paslíky. Já jsem to Domové viděl a jsou to já stejně. jsem, že to není ty paslíky. Ej, to si kurva píš, trpaslíci s bílýma šiltovkama a měli tam napsané Dolce a Gabbana, vole. Jo, no, s ty paslíkama, já jsem to viděl. Dolce Gabbana, to je A je tam totální kavárny, prostě všechno to by nemohli vyprodukovat ty paslíci. Trpaslíci jsou kundy největší, vole. Hej, ne. Fakt. Jo, na mě vrhnul pecku. Je to úplně uprdele. Jo, to je super, vole. Padají hvězdy a... Fakt? Nebo střízlivá? Do prdele, z Ne, prdele. spadla hvězda! Spadla hvězda, ne! Červená hvězda Satan spadla, vole, z nebe. Krištof hulí. Paničtelko, Krištof hulí. Ne, tlačej, protože já jsem jako dělo. Tady A tě to by kvítá. nebylo příznivé pro naše školní podmínky. Paničtelko Hlistová, pojďte za náma, chceme vás spasit. A já bych tě nejradši Reprezentativní zabil, byla paní ale já na to Hlistová. nemám dost energie, takže tě jenom kopnu. Přesně tak. Au, au. Takhle ti kopnu a už prostě mi držíš nohu, takže nemůžu nic. A prostě jdu hulit. A teď jsem mi pustil nohu, což mě omezuje další funkci. Hej, ty vole, já jsem na mletý jak hladu. co pak? No, Jsi říkal před Takže bych se chvílí to neměl samé. ukazovat na vědomí Jo, a dal si dát čipsy. co by si prohlásila? Dal si bramburek a s ním ho. Co? to by šel kruh. Bumčiky bum, vole. Ne, No prostě. to Že samo zabírá samo. Jasné. Tak říkám. To bude, Jo, ale jo, samo prostě. zabírá samo. Vyluplupi. Co to zase žere? Ne, ježiš, to je dýmka. Žere dým. No, to je jenom přes ten dým, teďka si to posunu nahoru. No tak co? Oh. Já půjdu s tebou. Já půjdu taky. Já musím Jo, ale taky. ještě něco.